Takže milé děti, milé sestry, bratři, jak jsem řekl v úvodu, prožíváme týden, kdy také myslíme na naše drahé zesnulé a dnešní evangelium také zapadá právě do této optiky vztahu člověka mezi tím pozemským světem a mezi tím světem, do kterého se také připravujeme vstoupit. A pochopitelně, ačkoliv smrt je něčím úplně samozřejmým, protože se rodíme do tohoto světa a když jsme se narodili, tak víme, že také bude konec našeho života. Tak ačkoliv je to něčím tak samozřejmým a zřejmým, přesto všechna náboženství, všechny národy hledají odpověď na tuto otázku. Možná dříve to bylo trochu zřejmější. Když někomu nadešel ten čas a přišla třeba nějaká nemoc, možná i lehká, tak najednou ten člověk odešel z tohoto světa, většinou v rodinném kruhu, také se lidé loučili s tím mrtvým tělem třeba i několik dní, protože bylo v tom domě. A zkrátka, jak děti, tak dospělí, všichni byli s tou skutečností smrti konfrontováni. Zatímco dnes proti smrti dokážeme dost dobře bojovat. Život se prodlužuje. A často potom, když přijde ona hodina, tak člověk je třeba někde v nemocnici, možná někdy vzdálen od těch nejbližších a člověk stále méně častěji umírá v rodinném kruhu, ve společenství svých přátel. Možná proto i pro nás je skutečnost smrti tak děsivá. A tak je důležité, abychom my jako křesťané vstoupili do optiky, jakou smrt má pro křesťana, pro člověka, který přijal Ježíše Krista za svého Pána a Spasitele. První problém v této problematice je, že vlastně lidé nevěří ve vzkříšení mrtvých, nevěří v Ježíše Krista, který za nás zemřel a vstal z mrtvých. A to je něco, co my jako křesťané máme velikou hodnotu a veliký dar. Protože právě ve chvíli, kdy jsme uvěřili, že Kristus vstal z mrtvých, tak pochopitelně tím byla přemožena smrt i smrt. A my máme naději, že smrtí život nekončí, ale že člověk vstupuje do života věčného. Takže to je první základní kámen naší víry, že náš život pokračuje i po smrti. A potom, jak si ten život po smrti máme představit? Jak jsme slyšeli dnes, Sadukejové chtěli Pána Ježíše nachytat. Oni totiž nevěří ve vzkříšení mrtvých a to z toho důvodu, že zkrátka si představovali ten život po smrti jako život, který pokračuje v těch dimenzích tohoto pozemského života. Možná to byla forma úplně ta nejprimitivnější, protože se ptali, když je někdo ženatý a teďka pak ta manželka umře, nebo manžel vlastně, potom jak to bude dál. A najednou Pán Ježíš říká, přátelé, to bude úplně jinak. Vy možná máte představu, že my budeme potom pokračovat trošku v té situaci jako tady na zemi, že se to jen tak malinko modifikuje, trochu se to vylepší a pojedeme dál. Tak to ne. Pán Ježíš říká, že v Božím království se lidé nežení, nevdávají, jsou podobní andělům a patří na Boží tvář. Zkrátka ta proměna bude radikální, bude veliká. A takže my si nemůžeme představovat, že život po smrti bude pokračováním tohoto pozemského života, ale že zkrátka ve chvíli, kdy člověk stane před Bohem, tak už nepotřebuje žít v manželství, v rodině, už není potřeba plodit děti, zkrátka ta situace bude úplně nová. A říká Pán Ježíš, co oko nevidělo, co ucho neslyšelo, Bůh připravil těm, kdo ho milují. Takže je důležité, abychom se připravili na novou skutečnost. Na skutečnost, která je založena především na vztahu s Bohem. Takže si nepotřebujeme představovat nějaké konkrétní podoby,
ráje, ale je důležité si představit, že se jedná o dokonalý čirý vztah s Bohem, na který se připravujeme už zde na této zemi. A to je tedy klíčová informace dnešní promluvy a také Božího slova. Že zkrátka to pokračování nebude ani tak v té podobě pozemské, ale bude v podobě vztahu, který s Bohem vypěstujeme. A tak vlastně už v tuhletu chvíli se snažíme Boha milovat, Bohu svůj život podřizovat a stejně tak zakoušíme, že Bůh miluje i nás. A jestliže láska je dokonalá, tak ani smrt ji nemůže nějakým způsobem přerušit. Takže budeme i nadále pokračovat ve vztahu s Bohem. Ale možná v tuhletu chvíli si řekneme, možná náš vztah s Bohem není tak dokonalý. Možná náš vztah s Bohem má určité trhliny. Možná nemám Boha na prvním místě ve svém životě, nebo alespoň možná si to myslím, ale ve skutečnosti žijí úplně jinak. Takže pochopitelně můžeme v tuhletu chvíli cítit určité napětí a určitou bolest a určitý strach. Říká se, jestliže člověk někoho chce milovat, tak ho také musí poznat. Musí ho znát. Možná to je ten první krok, se kterým my můžeme začít. Ve chvíli, kdy člověk pocítí ve svém srdci potřebu poznat Boha, tak to je ta nejlepší cesta, jak s ním vytvářet vztah. Dneska máme mnoho úžasných možností skrze literaturu, skrze televizi Noé, skrze mnoho dalších, na internetu je mnoho úžasných přednášek. Ve chvíli, kdy člověk si řekne, a já chci Boha poznat, abych věděl, koho miluji, tak člověk má mnoho příležitostí, aby zkrátka Boha postupně poznával. A tak já bych chtěl popřát vám i sobě, abychom ve svém srdci měli tenhle ten úžas pro Boha. Abychom si řekli, dobře, Boha chci poznat do všech detailů. A ve chvíli, kdy člověk probudí v sobě tuhletu touhu, tak v tom poznání najednou se rodí vztah. A najednou ten život začíná mít úplně jinou příchuť, příchuť nebe. Najednou člověk začíná být pozorný k těm projevům Boží lásky a člověk propukne ve svém srdci ve velikou radost. Tak já vám řeknu třeba takový příklad. Občas se mě stalo v poslední době, že když jsem chtěl ke zpovědi, tak mě zavolal můj zpovědník, že něco potřebuje. Zrovna včera se to stalo. Říkám, kdy já se za ním dostanu, co udělám? Ne, no šup, říká. On ne, že by to dělal naschvál, že by pozoroval moje hříchy, to já nevím, teda, že mě vždycky zavolá. Nicméně, i on někdy potřebuje ke zpovědi, a tak už se mi to asi třikrát, čtyřikrát za sebou stalo. Já si říkám, to není náhodou. To je úžasné. Pane Bože, já ti děkuju, když pocítím ve svém srdci, že se sebou potřebuji něco dělat, ty mi pošleš do cesty řešení. A nebo někdy člověk opravdu nad něčím přemýšlí, něco pátrá, a to se mi stalo zrovna včera, to byl pěkný den, a najednou jsem sáhl po knížce, kterou jsem potřeboval. A v ní jsem nalezl přesně to, co jsem hledal. Možná někdy člověk, než něco najde, trvá to dny, hodiny, možná týdny, a někdy Bůh ti dá do ruky to řešení. A asi to známe my všichni. A nebo člověk někde projíždí nějakou přírodou a řekne, Pane Bože, já ti děkuju za tohle úžasné stvoření. Děkuji ti za slunce, za listy, za stromy, které nás obklopují. Bůh ve své lásce nás zahrnuje. A když člověk trošičku pootevře své srdce, tak Boha poznává, vidí ho za těmi událostmi, které se dějí a tím člověk vytváří svůj vztah také pro věčnost. Protože tam to patření na Boha, poznání i vztah bude přiveden k dokonalosti. Takže se máme na co těšit a trochu můžeme závidět těm, kteří nás předešli a už jsou v Boží blízkosti. Tak pro vás, pro děti, možná jsme si teďka řekli pár věcí, které mohou být trochu nesrozumitelné. Protože hovoříme o smrti a možná jste byli také
na hrobech a možná víte, že někoho, koho jste znali, tak už tady není a my říkáme, že je někde v nebi u Pána Boha. A možná si to úplně nedokážeme představit. Tak já bych spolu s vámi udělal takový pokus. Chcete udělat pokus tady v kostele? Dobře, uděláme pokus. Já vás poprosím, Mikuláši, když tak podejně tady, co mám za oltářem nachystáno. A začneme tady s tím sáčkem. Já jsem mu nerozdělával, protože potom by se nám tady rozsypalo, ale kdyby někdy bylo potřeba, jak to můžeme rozdělat. Tak, tady v tomhletom sáčku byste poznali, co to je. Já vím, že to je těžký, dobře, ale tak aspoň trochu přibližně. Co by v tom mohlo být? Tak, Maruško. Písek. Výborně, je v tom písek a ten písek je dokonce křemičitý. A teď se vás zeptám, tady vedle Mikuláš drží něco v ruce. To poznáte všichni, co to je? Váza. Váza, výborně. A z jakého materiálu ta váza? Ze skla. Ze skla, to skleněná váza. Zeptám se vás, ten písek s tou vázou, myslíte si, že má něco společného? Tak, to jsem zvědavý. Dá se do ní nasypat. To jsem čekal. Výborně, určitě, dá se do ní nasypat. Ale je tady ještě jiná souvislost. Teďka vám to vysvětlím, je to trochu složité, ale vy jste pozorné děti, tak to pochopíte. Představte si, že z takového křemičitého písku se sklo nebo jakákoliv skleněná nádoba dá vyrobit. To jste věděli? Z písku je to vyrobené. A víte, jak se to dělá? Že ten křemičitý písek ještě s nějakými dalšími věcmi se rozstaví na vysokou teplotu. Ten písek potom úplně teče, úplně žhavý, teče. A ti, kteří s tím umějí pracovat, tak to vezmou takovouhle hmotu, začnou do ní foukat, nebo ji začnou lisovat, začnou ji tvarovat a je z toho třeba váza nebo sklo. A to je úžasné, co říkáte? Takže dochází k takovéto proměně, že z toho písku, který je sypký, hrubý a můžeme říci nepropustný, není skrz něj vidět, najednou vznikne něco tak krásného. A já si myslím, že to je podobné i s naším životem. My tady žijeme na této zemi, potkáváme se, poznáváme se, ale potom jednou taky náš život skončí. A my říkáme, že skrze smrt najednou přicházíme k Bohu. A to je veliká proměna. A lidé si říkají, jak u toho Boha budu? Pan farář tam bude v ornátu a v botech, já tam budu ve cvičkách a bude mě 5 roků nebo 80, jak to tam bude vypadat? To my nevíme a je nám to úplně jedno. Protože dojde k takové veliké proměně, protože před Bohem budeme jako čiré sklo, jako nádherná vyleštěná nádoba, ve které bude moci přebývat Bůh. Takže já vám chci popřát, děcka, abyste, až uslyšíte o tom, že třeba někdo odešel z tohoto světa na věčnost, anebo zkrátka za někoho se modlíme, tak chceme popřát nám i druhým, abychom byli těmi krásnými, průhlednými křišťálovými nádobami, ve kterých Bůh také bude přebývat. A víte, jak to bude dlouho trvat? Celou věčnost. Celou věčnost se budeme radovat spolu s Bohem. Tak ať se nám to daří a to je veliká křesťanská naděje.